Vážení zákazníci, rádi bychom vás upozornili na nové vydání vybraných povídek Rudyarda Kiplinga, které právě vyšly v edici Omega. Hadka zavede Mauglího do sklepení pod zříceninami pradávného města. Nachází tam obrovský poklad, který střeží bílý brejlovec. Mauglí, neskažený lidskou hamižností, nemá zájem o zlato šperky či drahokamy. Zaujme ho 2 stopy dlouhý ankus, háček používaný k ovládání slonů. Nedbá varování staré kobry, pro kterou předmět znamená jen smrt a zmar. Porazí starého strážce a vynese bodec na denní světlo. Královský ankus je jedním z příběhů, které si čtenář může vychutnat ve výtečném výběru Kiplingových povídek od nakladatelství Omega.